co se chystá, že boxerský zápas Jake Paul versus Mike Tyson. Mm -hmm. Na koho by si sadil? Já bych si sadil asi na Jake Paula, ale já si myslím, že keď to bude ten zápas. Kde je ten zápas. Jo, jo? No, má být. No, tak já si myslím, že ten zápas bude remizový. Hmm. tým, že když hmm. to ustojí jeden a druhý, tak to dají remízu, nedajú nedají to vyhrát jednému a druhému, to je to isté, jak byl Roy Jones a Mike Tyson, hmm. s tím teď budeš remízovi. Lebo já ja si myslím, že to je také, že nechce to, nechce, nechce to nikto, aby Mike Tyson prehral, že je starší, úcta, legenda, hmm. toto, lebo ten Jake Paul by se, možná, že i sám by se cítil, že jako porazil Mike Tyson, ale jako, že o 30 rokov starší a takto, a na druhé straně Mike Tyson, podle mě ten Jake Jake Paul by ust, ustojí ho, jakože že kondičně hmm. aj takto, takže i za mě je to dopřed dohodnuté, je to remízový zápas. Takže myslíš, že to opravdu jako po té sportovní stránce nebude mít takovou váhu? Já si myslím, že ne. Hmm. Takže nie. spíš ta show. No, ale já kdyby naozaj vidím, že Jake Paul v knockoutu Jake Tyson, tak by som byl smutný. Hmm akože ako normálne bežný človek a divák, že by som bol a povedal by som, že dik ten, to more starého děda v dobie, samozrejme, legenda o tom nevypráva, ale nějakou čest a respekt musíme mít mm. mať tým ľuďom, že prostě, že by som nemal srdce ho byť, akože reálne, mm. že by som ináč na něho pozerám, na, na toho človeka. Je to inšpiratívny, je to log, legenda, akože v tom športe inšpiratívny, nie je bežnom živote, lebo to je divý človek. Ale prostě je to čest s ním stát v ringu a já vím, že či by som ho jako, že či je to taká frajerina, ho dobiť dobit, jak je, když je někdo, věš 30 ročníká. Je, je pravda, že tam ta finanční motivace musela být velká, protože to bude na Netflixu. Blážen, takže ty to je, tomu museli zaplatit. To na, Netflixu? na Netflixu to bude. Takže každý, Life. Jo, Life. Živě. každý, kdo má předplatný Netflix, tak to může sledovat na Netflixu. To F tam, bude, že, jo, poprvé, to takhle bude. To. No, takže ty do toho museli poslat strašný prachy. Ty vol, no jasně. To bude stadion pro 80 tisíc lidí. Ty ale... Hmm. No, to celý svět bude koukat. To bude, no. No vidíte, takže Jake Paul to urobil něco neuvěřitelného. Hmm. Ale to je jeden z mála, takisto jako Conor McGregor, Jake Paul, to jsou málo lidí a úspěšný a šikovný. No. A Možná... Hoci to na něj vypráví, hoci čo.